Začni. Takže ahoj, vítejte u dalšího videa, právě jsme dojeli na Seeberg, nádherný hrad, tak vidíte tady nad náma. No, je to asi tak 5 km od Františkových lázní. Dali jsme sem túru a nejspíš to ještě něco natočíme, sice mě nedopadá, co? Můžeme přes most, Jo, ten most je fakt hnusnej. Jo, tady zde jsem hezký, dole je řeka, pojď ukážeme jim řeku. Jo, Hezky to tu teče, moc hezký je tu. můžete to slyšet. Semka, když pojedete prostě do lázní, do Františkových, udělejte si určitě čas. Třeba klidně i pěšky se sem dá úplně krásný. Nádhera. Krása prostě. Ukážeme vám i hrad. Nádherný, akorát dneska je zavřený, to je docela škoda. Takže jsme se tam podívali. Tak to je asi všechno, ještě se ozveme, když tak později. Zdraví vás Matěj A Ríša s Ríša. busem. Čau. Vitafit.